Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u prvního srpnového zpravodajství Strakonické televize. Zimní stadion ve Strakonicích zahájil provoz pro veřejnost. V Zámecké galerii vystavuje známý jihočeský sochař a malíř Milan Doubrava. Handicapovaní plavci si užili plaveckého léta. Zatímco si naplno užíváme letního sluníčka, zaměstnanci Strakonického zimního stadionu už připravili led pro první bruslaře. Podívali jsme se s nimi do samotného srdce chladícího systému a byli svědky postupné tvorby ledové plochy. Před zahájením provozu na zimním stadionu musí technici betonovou plochu kluziště několik dní chladit, aby na ní bylo možné vytvořit led. Technologie, která to umožňuje, není sice nejnovější, ale dosud pracovala bez poruch a měla by zvládnout i letošní sezonu. Já věřím pevně, že jo, že ta technologie nesklamala, tak doufám, že nás nesklame ani v letošní sezóně, že ji úspěšně zahájíme a budeme pokračovat celou tu dobu, aby to fungovalo tak jako v předchozí letě. Mrazící zařízení na Strakonickém zimním stadionu pracuje bez vážnějších závad už 38. sezónu jen díky svědomitým technikům. Bez každoročních generálních oprav v letních měsících by tak dobře nefungovalo. Máme dva chladicí kompresory, kde každý rok to střídáme, používáme jeden, na který jedeme. Po konci sezony znovu ho rozebereme kompletně, uděláme na něj kompletní revizi, složíme a zase máme připravený na další sezonu, aby prostě byl funkční a jedeme na další kompresor, který jsme udělali tím samým způsobem rok předtím. Otevření zimního stadionu pro veřejnost a zahájení nové sezony se ve Strakonicích uskutečnilo neděli 31. července. Začaly i první tréninky žáků. Mezi prvními bruslaři byl i nově tvořený romský hokejový tým, který dává dohromady Radek Sivák. Dneska začínáme první sezonu, takže první trénink. Můj cíl by byl sehnat dobrou skupinu kluků a aby jsme se taky začali připojili do toho hokeje. Strakonický tým Strakoben, ty hrajou fotbaly, turné, tak já bych chtěl postavit nějaký tým hokejový. Podle vedoucího zimního stadionu Stanislava Sedláčka dojde k ukončení sezony po hokejových soutěžích někdy koncem března příštího roku. Správa tělovýchovných a rekreačních zařízení města Strakonice je příspěvkovou organizací, pod kterou spadají největší městská sportoviště. Řada z nich byla postavena v 80. letech minulého století a dnes volají po rozsáhlejších úpravách. Fotbalové travnaté hřiště na sídlišti nabízí Stars fotbalovým klubům, hasičům, organizacím i neregistrovaným sportovcům. Po rozsáhlé opravě tribuny dochází nyní k rekonstrukci sociálních zařízení. Víceméně navazujeme na tu první část rekonstrukce, což je tady tribuna, ten venkovní kabát a skutečně ostudná byla část vnitřní, kde byly šatny, sprchy a sociály, takže to se teďka dělá. Sociální zázemí hřiště na sídlišti bylo už v žalostném stavu a jeho rekonstrukce začala od podlahy. Řemeslníci se pustili do izolací, podlah, rozvodu vody a elektřiny. Nahrazuje se ten původní stav, který skutečně jsem nikde jinde neviděl, to byly dřevěné sociály, to je prostě... Modernizace sportoviště není levnou záležitostí. Na tuto akci se žádala dotace, takže dotační titul dělá řádově 98 tisíc, zbytek řádově 500 tisíc jde z rozpočtu města. Celková rekonstrukce sociálních zařízení na hřiště na sídlišti má být hotová 12. září letošního roku. Strakoničtí příští rok oslaví 650. výročí založení svého města. Rada města k tomuto jubileu odsouhlasila vydání publikace, na které se budou podílet básník Ondřej Fibich a historik Karel Skalický. Knížka má vyjít ve druhém čtvrtletí 2017 v nákladu 1000 kusů a město bude stát asi 200 000 korun.
Šestiměsíční výpovědní lhůta běží zámecké galerie a cestovní kanceláři ČAO, kterým radní vypověděli smlouvu z prostor patřících městu. Radní jako důvod uvádějí, že informační centra v prostorách zámku nejsou pro turisty o víkendech dostatečně otevřena. To má napravit nový provozovatel, který se o pronájem těchto prostor bude ucházet. Termín 22. ročníku Mezinárodního dudáckého festivalu se blíží. Ve dnech 25. až 28. srpna přijedou do Strakonic dudáci z různých končin světa a divákům se představí na 7 scénách ve městě. Co byste si rozhodně neměli nechat ujít, vám doporučuje Irena Novotná, která se na tvorbě programu dudáckého festivalu podílela. Tak třeba v pátek si myslím, že hezký pořad bude pořad Prácheňáčku, který určitě je vhodný pro rodiny s dětmi. Večer samozřejmě slavnostní zahájení dudáckého festivalu Kasací. Když bych sem se věnovala v sobotě, tak koncert duchovní hudby v kostele svaté Markéty. Kdo má rád strakonické dudáky, tak určitě přijďte na hrad, protože tam bude celý pořad věnovaný strakonickým muzikám. V sobotu odpoledne určitě Kontrasty, což je pořad, který se věnuje dudám v různých polohách a v různých hudebních žánrech. A nebo pro ty, co mají rádi českou muziku, tak zajděte pod Rumpál, protože tam bude posezení s dudáky, s českými dudáky a českými soubory. Večer hlavní festivalový pořad a kdo si potom chce pořádně zapařit, tak se může odebrat na hradní nádvoří, kde bude pořad, kde se bude prolínat hudba středověká s hudbou rockovou. No a kdo by si radši zatančil, tak zveme do městského kulturního domu, kde bude dudácký bál a budou se tu tance dokonce i učit. A v neděli potom mezinárodní mše. Potom tam bude pořad věnovaný dětem, pořad věnovaný malým zahraničním uskupením. V poledne nebo popolední potom už uvidíme festivalový průvod a závěr, gala koncert, který se bude věnovat hlavně zahraničním souborům. A jestli teda můžu, tak všechny zvu, protože si myslím, že každý si nějaký ten svůj pořad najde a doufám, že ho pohladí hezky po duši. Známý jihočeský sochař a malíř Milan Doubrava již několik let žije a tvoří v Modlešovicích. Z částí jeho tvorby se nyní můžete setkat ve Strakonické zámecké galerii. Přestože Milan Doubrava v jižních Čechách každoročně vystavuje, ve Strakonicích se s ním setkáváme poprvé. U příležitosti 70. narozenin osobně představil své kresby v komorním prostředí zámecké galerie. O své výstavě tvrdí, že je návratem do dětství, ve kterém snad každý kluk sbíral a vyměňoval nálepky od sirek. Protože Milan Doubrava je sochařem, vešlo se do galerie taky pár menších soch, i když podle jejich autora sochy patří do krajiny, neboť v galeriích přestávají mluvit. Čemu vlastně Milan Doubrava ve zralém věku tíhne víc? K malování nebo k sochám? Dřív jsem jako spíš sochařil, protože malování mi, tomu jsem moc nevěřil u sebe, ale teď už to nerozlišuju. V zimě maluju, v létě sochařím, asi tak. No. Výstava sochaře a malíře Milana Doubravy, nazvaná Ztráty a nálezy, potrvá ve Strakonické zámecké galerii do 31. srpna. A nyní zde mám zajímavou kulturní pozvánku. Město Strakonice vás zve na divadelní představení, které se uskuteční na neobvyklém místě. Původní českou komedii Romana Wenzla Dovolená po Česku se hrají členové studia mladých při divadelním souboru Čelakovský v pátek 5. srpna, a to od 19 hodin a 30 minut na plovacím molu na Poskalí. Pro diváky budou připraveny lavičky, ale můžete si přinést i vlastní deky. Pozor, program začne už v 17 hodin hudební produkcí Vráti Pitra a jeho hosta. V případě nepříznivého počasí se akce přesune na jiný termín. A pojďme ke sportu. Na plaveckém stadionu ve Strakonicích se uskutečnil 24. ročník plaveckého léta. Tuto již tradiční sportovní událost zorganizoval pro handicapované děti a dospělé Kontakt BB Plavecká akademie Bez bariér. Na 125 plavců sportovních klubů Plavecké akademie zčeřilo vodu plaveckého stadionu ve Strakonicích. Handicapovaní plavci, jejich asistenti, trenéři a organizátoři absolvovali v průběhu 3 týdnů plavecké závody a užili si spoustu legrace. Plavecké závody jsou především přátelské souboje, které sdružují plavce s nejrůznějšími handicapy.
Tento týden tady máme 58 plavců a v průběhu 3 týdnů se vystřídá na 125 plavců s různým typem handicapu. Máme tady plavce s tělesným postižením, s mentálním postižením, se zrakovým postižením, je to různé. Plavci jsou pak rozděleni do skupin Komet a Hvězd a absolvují každý den 2x plavecký trénink, rozcvičky, jogová cvičení a večer to vždycky završíme plaveckým rozborem, protože v průběhu těch tréninků je natáčíme a večer si to můžou prohlídnout a ještě doladit ty svoje plavecké pohyby. Letos přijeli do Strakonic i 2 nadějné plavkyně, které budou reprezentovat Českou republiku v paralympiádě v Brazílii. Máme sebou takový významný plavkyně Vendy a Anešku. Vendy Dušková, čerstvě 18-letá plavkyně a Aneška Florianková, dnes 14-letá plavkyně, kterým se podařilo zaplavat paralympijské limity a 1. září budou odlétat na paralympijské hry do Ria. 2 nominovaná děvčata se na paralympiádu pečlivě připravují. Příprava probíhá tady, jsme 3 týdny na soustředění, potom jedem na soustředění do Prahy, pak do Nymburku a pak letíme. Takže samý plavání a cvičení. Tak nějak snažím se trénovat, co nejvíc to jde a zlepšovat techniku. Děvčata nám také prozradila, jak si věří na případné vítězství. No tak to úplně ne, tam je velká konkurence, ale doufám, že se dostanu aspoň do finále třeba a to mi bude bohatě stačit. To je taky těžký, já moc jakoby dopředu nepřemýšlím, mě by to i asi rozhodilo, ale tak podle času doufáme ve finále, ale uvidíme, jak to tam dopadne. Plavání je oblíbeným sportem nejen nominovaných děvčat, ale i ostatních plavců, kteří se závodu ve Strakonicích zúčastnili. Plavání dá jako každý sport vyžití, prostě námaha, tak člověku je velmi dobře během toho fyzicky i psychicky. Tak já už tady jezdím od roku 2001, už 15 let a je to opravdu krásný tady to léto strávit takhle ve Strakonicích, hodně kamarádů tady mám, takže ale je to náročný jako fyzicky ten trénink, ale je to potřeba a myslím si, že je to hodně dobrý a hlavně bych chtěl poděkovat Honzovi Nevrklovi, který mě naučila se plavat a vnímat tu vodu a díky tomu jsou tam, kde teď jsem. No. To, že v plaveckém létě jde především o pospolitost jejich účastníků, potvrzuje i ředitel a šéf-trenér Plavecké akademie bez bariér Jan Nevrkla. No ten smysl je pořád stejný, jako byl na začátku, i když samozřejmě to plavání, což je naše hlavní náplň, hlavní činnost se vyvíjí, je to úplně na jiný úrovni, než když jsme se tady sešli poprvé v 93. s 15 lidma, dneska je to na každém týdnu skoro 60 plavců a dohromady přes 100 lidí s personálem, s doprovodama, ale to podstatné je pořád stejný, ono jako to plavecký je ta hlavní náplň, je to něco, co člověka posouvá dál, dává mu to schopnost samostatného pohybu, ale to nejdůležitější, co si myslím, že sem lidi každoročně táhne, tak je právě ta atmosféra té pospolitosti a přátelství a soudržnosti a velmi intenzivně vyplněného času. Unikátní projekt Plavecké léto opět zaznamenal velký úspěch. Nám nezbývá nic jiného, než mladým nadějným paralympioničkám popřát mnoho štěstí při reprezentování České republiky v Brazílii a těm ostatním mnoho dalších úspěšných plaveckých dní. A nyní zde mám jednu sportovní pozvánku. 1. srpnovou sobotu se hrají na Křemelce přípravné utkání 2 čtvrtfinalisté loňského ročníku Ligy mistryň SK Slavia Praha a FC Bayern Mnichov. Program začne už ve 13 hodin utkáním, ve kterém se střetnou dívky pražské Slavie s mladšími fotbalisty strakonického junioru. Nebude chybět ani autogramiáda hráček SK Slavia Praha. A to je z našeho zpravodajství vše. Přeji vám krásné letní dny.